Čus bus, je tu Libra a dneska vám tu přináším nový World of Tanks. Tak, jsme tu zase jako originálně na mobilu. Vidíte, jsem trošku v nesnázích. Asi si vezme ten... si vezme zapranku. Ok, tady potřebujeme načít. Vezmeme si tenhle. Yes. Tak to bude stačit. A tady máte vždycky radu. Věci. Můžeme si vzít asi letosový mark, ale zvládneme to. Koukám, že jsou tu 24 koby, takže jdeme na ně. 4, 3, 2, 1. Takže to bude tohle je docela rychle přebějící tank. Nevysel si to chtěl? Ne, skrýt, aby tu... No zase... No... Skrýt, aby tak... Kurva, čekám. Ne, nesmím to rozhodnout. Kdyby vyhráli a já... Proč ten tak pustí tak pomalý? Aha, tady máme... Trošku tanka. Jistý, tak. Takže už koukám, že má kill, takže... Jo. No tak vydrží. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. No. Máme 100 životů ze 134. Ty vole, to je pěkný začátek, no. Ne. Teďka jsme se ještě přezetli. Myslím, že na tomhle si může... To se mi nedávat. No do prdele. Tady končíme. Všichni ven. Tak. Jsem tenhle do další strany prdele. A já půjdu asi na další bitvu. Tak jdeme. A teďka si vezmeme BT7 a omylem no, chci si koupit 5 motorek. Ňo. Tak. Dáme tak 3 mesa. Myslím, že do těch 15 minut se vejde. Pokud se tam budou vejít tak to se moc omlouvám, jelikož YouTube mi ještě nedovolí natáčet víc jak 15 minutový videa, takže na to mimochodem o Minecraftu zkoušel jsem mody, posral jsem na to, takže nevím jak to bude, ale uvidíte, jestli budou ještě další díly, nechtěl bych tak brzo skončit, ale když budete chtít, tak to budu ještě točit a mimochodem co v Minecraftu bylo novýho, tam nevím, tam mám já tady hážu. Takže ohledem o Minecraftu. Tak. Máme poškozený pás. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Pás funguje. Můžeme zpět do akce. Nechme. Jeď. Pomalej, blbej tanku. Řidič to dostal. Nemůžeme jet do
moc to nehraju. Ani nemám v tom takový skill. Měl jsem se asi... Hele, jsme vyhráli, jej. Tak, tam máme hrát do karet. Tak, že máme, takže jdeme asi do další to, jak můžete vidět, jsem úplně nejhorší, to je ze všech tanků, ale máme tady mě se strašně ten tank dělat. Takže Minecraftu nejspíš bude, ale ještě nějaké informace. Chtěl jsem těžit, chtěl jsem zanechat závod, akorát se to nepovedlo. Teďko mám akorát 8 dia, jo. Udělal jsem si nový portál a také tu železnou zlato. Mám koníka, udělal jsem si farmu, protože jsem zabil tady z něj brambora. Udělal jsem vše. Místo by jsem chtěl ještě vědět, do Minecrafta. Ještě si hrát. A Přesáhli nám pás. kde bylo proti tak pomalej. To nikdo nevidí. To nikdo. Teďka se zapínám teda obrazovku u mobilu a přestávám hrát rukou a nosem. Takže Minecraft by jsem měl vyjít zítra. Jo, zítra by měl vyjít Minecraft. Dneska vydám nejspíš tady World of Tanks. Ale to... Tohle bych to použil. Jedeme! Tak. To je zase... Tak to nebudu. Oh shit. Nikdo nejde doma. Tak. Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. Jasný, kámo. Nešla skrz pantýř. Slezla se. Teď bys měl někdy pravdu, kámo. Do prdele. No, jak jsme zabili. Samozřejmě. Dobře, takže... Ty hajzla. Jeden z pásů je rozbitý. Nemůžeme se ani hnout. Teďka mě dorazit, protože je tenhle tank je pomalý jak satina. Vyběhl, než běží, takže komu děláš tu pozor.
jako jsem tam tak dorazil. Neprorazili jsme pancíř. Pořadě asi kozy. Pořádný zásah. Jo! Dorazili jsme ho. Padáme odsud, Nic ten tak, letán slyšeli? to koupil. Aspoň máme ten kill, to se přece počítá, ne? Ne, nepočítá. A já zase prodělávám. Ty vole, se budu muset koupit ty právě. Ale jako poškození. Tak. Vezme ten. A jak jsme takovou projeli, koukám. Tak a tohle bude poslední hra, pak se s vámi rozloučím. A T40, když tak. A T40 jsou skoro stejný, akorát tenhle ten opancéřovanější a tam ten je rychlejší, ale jinak jsou prostě. A má dobrý nádrž, můžeme vidět, aspoň myslím, že to nádrž. Do toho! Kamo, nevyjížděj, nebo tě zabiju. Ty vole, tady jsou dva. Ty kamarád se mnou tak neskoval. To. Škoda, že jsme okolo svědem. Ale komu nejezdí do toho? Kam nevyjížděj. To době je strašně to. Ale už máme... O, sakra. Odrazila se. Sotva jsme ho škrábli. Jasný. Ty vole, doběj. Vozidlo zničeno. Takže tímto bych se s vámi asi rozloučil. To jsem byl teda poslední, což je pro mě velký úspěch. Jo, takže čus. A zase u dalšího videa, takže čus.